Meissner, Piráti a Hnutí, bydlíme tu s vámi od hájů až po Rostyly. Já bych chtěl přes pana předsedajícího mít dotaz na pana Pištoru, abychom se to ujasnili hned. Podle mě pan návrh pana Vašíčka nemůže být hlasován, protože pozměňovací návrhy padají jenom v diskuzních příspěvcích a ne v technických a faktických. Tak ať si to jenom ujasníme, aby se do toho pak nezamotáme. Dobře, děkuji. Pištora, odbor kancelář starosty. Já už jsem na tuto otázku jednou odpovídal. V tom jednacím řádu je napsáno, že zastupitel může podávat pozměňovací návrhy v rozpravě. Je tam napsáno může, ne musí v rozpravě. Já bych si netroufl zakázat zastupiteli, aby dokud trvá rozprava, podal ten pozměňovací návrh, ačkoliv by ho ústně nepřednesl. Je to samozřejmě jeho mínus, ono neudůvodní, nemůže vysvětlit ostatním zastupitelům, proč ho podává, čemu podává, jak ho podává, ale upřímně řečeno, podle mého názoru, prostě zastupitel má právo během diskuze prostě podávat pozměňovací návrhy, bez ohledu na to, jestli ho i ústně přednese či nepřednese. Tak děkuji, doufám, že to chápete. Prostě ten přednes té diskuzi není podmínkou, může se to podat i jenom písemně bez té rozpravy. Tak pan Kos, starší technická. Já se obávám, že to pan Pištora vykládá špatně, nechci mu vůbec přisuzovat špatný úmysl, jenže jestliže je tam napsaný, může podávat v rozpravě pozměňovací návrhy, tak tím je řečeno, že v té rozpravě může podat pozměňovací návrh, ale nemusí. To je to meritum tohoto vyjádření, takže jako asi takhle. A právě v rozpravě nic se tady nepíše o tom, že může podat návrhy pozměňovací při technických poznámkách. Ne, v rozpravě. A rozprava je, když je řádně přihlášen do rozpravy. Děkuju. Tak děkuji za váš názor. Já bych chtěl připomenout, že ve sporných věcech poslední slovo má předsedající, tím jsem já, a já říkám, že může. Tak paní Hovorková, prosím. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. To, že může, je fakt, ale tady se píše v jednacím řádu, že v případě podání pozměňovacího návrhu může kterýkoliv člen zastupitelstva podat návrh na přerušení projednávané věci. Jak já můžu podat návrh na přerušení, když nevím o tom, že byl pozměňovací návrh podán, protože pan Vašíček to prostě nebo nikdo jiný diskuzi nebude avizovat? To je přece hloupost. Já bych ještě chtěl upozornit na to, že pan Vašíček má ještě regulární příspěvek, tak možná to tam zopakuje, tak pojďme teďka ty technické ukončit, že mi to bylo úplně zbytečné. Pan starosta technická. Vzdávám se, děkuji. Jan Říčář technická. Pane předsedající, nerad vás přerušuji, nicméně pan Farmačka podal procedurální návrh na otevření diskuze a myslím si, že o takovém návrhu se hlasuje i hned, tedy že se o něm mělo hlasovat ještě před vypořádáním těch technických. Děkuji. Pardon, to jsem přeslechl. Trvá tento požadavek, pane Farmačko? Dobře, tak hlasujeme o otevření diskuze. Prosím. Kdo je pro, proti, zdržel se? Tak, bohužel pan Farmačkův návrh neprošel, 39 hlasování pro 12, proti 6, zdrželo se 5, nehlasovalo 13, takže diskuze je ukončena. A poslední řádný příspěvek, jestli se nemýlím, má Robert Vašíček. Já bych Roberte poprosil, aby jsme tady udělali jednacímu řádu pro dost, aby si znova načetl ten pozměňovací návrh, který si říkal tou technickou teďka tom řádném příspěvku. Prosím. Takže ještě jednou dobrý den, Robert Vašíček, zastupitel Prahy 11. My, co tady žijeme, tak víme samozřejmě, že na Praze 11 je třeba se účastnit zastupitelstva, ale když to bude distančně, tak já si dovolím být teďka piráštější nežli Piráti. Já totiž mám tady takový návrh, mám návrh na změnu tohoto usnesení, aby došlo k vyškrtnutí části věty, cituji dvojtečka, v případě, že jim byla nařízena karanténa. Co přesně touto změnou, a prosím, aby se o tom hlasovalo, co přesně touto změnou dosáhneme? Dosáhneme to, že, a to je ten důvod, proč říkám, že budu piráštější než Piráti, že umožníme distanční účast na zastupitelstvu Prahy 11 nejenom těm, kteří mají nařízenou karanténu, protože třeba můj kolega Libor Pechman regulárně v tuto chvíli nemá nařízenou ani karanténu, ani izolaci. Já se nemůžu úplně šířit o jeho nemoci, ale je to nemoc, která nesouvisí s covidem, ale týká se jeho zdraví. Není na to karanténa, není to nakažlivé a není na to ani izolace. Takže on vlastně nemůže se toho zastupitelstva účastnit. Ačkoliv ještě doma na to,
se stará o svoji ženu, která měla těžkou salmonelu a 3 dny byla bezvědomí. A za tady těch okolností prostě i z humanitárních důvodů nebo z lidských a rodinných naprosto chápu jeho rozhodnutí, že prostě nepůjde na dnešní zastupitelstvo. Ale vím, že prostě on je velmi svědomitý člen zastupitelstva a že by se s chutí a rád připojil a byl tu s náma. A prosím vás pěkně, není to ani izolace, ani karanténa. Takže z tohohle důvodu já chci být pirátější než Piráti v tom, nebo liberálnější, nebo jak to nazvat, prostě modernější, aby to bylo možné tak, že opravdu budeme se moc přihlašovat ad hoc, prostě kdo bude mít toto zájem o tuto službu, nebo o tento přístup, tak bude na online. Jsme prostě v 21. století, není rok 1950, není rok 1989, není ani rok 2000, jsme v roce 2020 a bude 2021. A za tady těch okolností já prostě vidím obrovskou příležitost tom, abychom se posunuli do toho 21. nebo ano, do 21. století, abychom se posunuli, abychom nebyli zkostnatělí, protože to bychom se prosím vás pěkně mohli vrátit do doby sněmu, kdy se mohli například městský sněmu účastnit pouze urození končelé a bohatí kupci a zprostý lid, mezi který patří většina našich zastupitelů, se ho prostě účastnit nemohl. Jo? Takže pamatujme si, že prostě vždycky každá dobrá změna probíhá touto drobnou revolucí nebo evolucí, a právě toto je evoluce nebo i trošku revoluce v tom, že prostě budeme první. Máme šanci ukázat ostatní směr, máme šanci ukázat, že to prostě funguje a teprve ve chvíli, a teď bych reagoval vlastně na Jirku Štylara, teprve ve chvíli, kdy to bude natužíváno, teprve na chvíli, kdy se zjistí, že měl pravdu a že nám tady 23 koaličních zastupitelů nebo 26 koaličních zastupitelů leží doma na kanapy a opozice se tady plísní osobně, tak teprve v tu chvíli má smysl jednat o tom, že tady dobře nefunguje, to je to špatně. Ale do té doby předjímat a trestat za to, že ten člověk nemá izolaci nebo karanténu, prosím vás pěkně, když budu teda teďka hodně jakoby drsnej, no tak myslíte si, že je dneska problém dát se do izolace? Normálně se dohodnu s někým, kdo je covid pozitivní a prohlásím si, že jsem se s ním viděl a v tu chvíli já mám prosím vás pěkně 10denní karanténu a izolaci úplně v klidu. Takže jako to se dá prostě zmanipulovat, to vůbec není nějaký směrodatný důvod, takže já když prostě budu koaliční zastupitel a budu se chtít hodit online, no tak to dělám tím, že prostě řeknu, hele, viděl jsem se s Frantou Vomáčkou a Franta Vomáčka řekl, že, nebo Franta Vomáčka je covid pozitivní a tím pádem já se dám 10denní izolaci. Takže tohle to prostě nemůže být základ v 21. století, abychom takhle šikanovali zastupitele, jestli má izolaci, nemá izolaci. Prostě buď ten mástor umožněme, nebo ne. Já teda navrhuju usnesení, nebo změnu v tom usnesení, aby se vyškrtla věta, dvojtečka, jimž v případě, že jim byla nařízena karanténa. V tu chvíli to otevíráme úplně pro všechny zastupitele a bude to úplně to samé, co je dneska na komisích a výborech. Já upozorňuji, že na těch komisích spousta lidí se připojuje online z toho důvodu, že se bojí, aby nenakazili své rodiny, protože mají těžký zdravotní stav. A prosím vás pěkně, všichni tady nejsme jako ve věku 20, 30, 40 let, jsou tady i starší zastupitelé a učiníme to velmi ohleduplný. Ve chvíli, kdy nám to bude řádit v lednu třetí vlna koronaviru a víte, že jsem byl prognostik, když jsem v únoru žádal pandemický plán, tak až nám tady bude řádit, tak starší zastupitelé by měli zůstat doma. Bez toho, aniž by jim byla vyhlášena izolace nebo karanténa. Takže prosím o tuto změnu, už jsem jí řekl tady nahlas podle paní Hovorkové a prosím, aby se o ní hlasovalo. Děkuju. Dobře, děkuju, Roberte. Prosím teda písemně návrh na výboru. Panko, starší technická.